Je nejúspěšnějším dětským hercem, byl vážně kamarádem Michaela Jacksona a co zastavilo jeho slibnou kariéru? Macaulay Culkin. Macaulay Carson Culkin přichází na svět 26. srpna roku 1980 v New Yorku. Narodí se jako třetí ze 7 dětí herci Christopheru Culkinovi a telefonní operátorce Patricie Brand-Rapp. Od malička je veden ke křesťanství a studuje katolickou školu. Na své první pracovní příležitosti opravdu dlouho čekat nemusí. Pro svůj roztomilý vzhled se již ve 4 letech objevuje v televizních reklamách a na jevišti divadla The Ensemble Studio Theatre. Macaulay pak začíná studovat školu amerického baletu. Brzy je ale zřejmé, že baleťák z něj nebude. V 8 letech totiž přichází jeho filmový debut a tento malý blonďák se objevuje ve filmu Rocket Gibraltar. Jeho otec Christopher zastává roli agenta svého syna velmi dobře a tak se chlapec objevuje v dalších filmech jako například Strýček Buck a Zítra na shledanou. Největší úspěch jeho kariéry ale přichází o rok později. Good evening. My name is Macaulay Culkin. And this year I appeared in a movie called Home Alone. You might find this refreshing. Píše se rok 1990, chlapci je 10 let a přímo pro něj je napsána role Kevina McCallistera ve filmu Sám doma. Režisér Chris Columbus nicméně pro jistotu vypisuje konkurs, ve kterém zkouší dalších 100 dětí. A to, aby se ujistil, že hlavního představitele vybral správně. Nikoho lepšího ale nenajde. Film dosahuje obrovského úspěchu a v kinech vydělá neuvěřitelných $477 milionů. Nahrazuje tím tak film Krotitelé duchů na pozici nejvýdělečnější komedie. Macaulayův honorář ale činí jen $100 000. To se změní při natáčení druhého dílu. Film Sám doma ztracen v New Yorku jde do kin v roce 1992 a utrží $359 milionů. Chlapec za něj ve 12 letech inkasuje $4,5 milionu a stává se tak prvním dětským hercem v historii, který za jeden film obdržel přes 1 milion. Yeah. You can do this when you grow up, Mac? I think so, I hope. Well, I hope so too. Mac, good to meet you. Okay. Come back and see us. Okay. All right. Kdyby někteří slavní herci role ve filmu neodmítli, mohl si Culkin zahrát třeba vedle Roberta De Niro, který měl stvárnit zloděje. Kevinovi rodiče zase nechtěli hrát John Travolta a Michelle Pfeiffer. You guys give up or you're thirsty for more? Jeho popularita ho brzy dostane do kruhu hollywoodské smetánky. Macaulay se stává oblíbencem Michaela Jacksona a často tráví čas na ranči Neverland. V budoucnu se stanou dobrými přáteli a Culkin bude kmotrem jeho dcery Paris a syna Michaela. Po úspěchu filmu Sám doma přidává do svého portfolia méně zdařilé snímky, jako jsou Vládce knih nebo Sám doma a bohatý, který má s předchozími díly společného jen pramálo. A možná i proto je velmi prodělečný. Přesto všechno je ale Macaulay Culkin považován za nejúspěšnějšího dětského herce od dob Shirley Temple. V roce 1994 ale oznamuje ukončení kariéry. Po letech přiznává, že za koncem kariéry stál především jeho otec, který ho nutil hrát jen v těch nejlépe honorovaných filmech, a to bez ohledu na scénář. Peníze také nakonec dovedly oba Macaulayovi rodiče před soud. Po otcově rozhazování Culkinových příjmů spolu s výdaji na soudní procesy pak na účtě tehdy 17letého chlapce zůstal jen zlomek z jeho vydělaných peněz. It's kind of weird. It's funny, you know. I kind of just, it's like, you know, it's almost like home movies sometimes, some of this stuff. Culkin, zklamaný svým osobním i profesním životem, po dlouhou dobu holduje alkoholu a bere drogy. Možná i proto se mu v roce 2011 rozpadne 8letý vztah s herečkou Milou Kunis. A herecká kariéra? Po několikaleté pauze se dnes občas objevuje v televizních seriálech a je zakladatelem kapely The Pizza Underground. Nedávno se také objevila falešná zpráva, že Macaulay díky svému zhýralému stylu života zemřel. Šlo o podvod a vše se nakonec vysvětlilo. My name is Macaulay Culkin and I just finished pizza. Jeho mladší bratr, herec Kieran Culkin, byl vždy v jeho stínu. V dnešní době ale Macaulaya v herecké kariéře rozhodně předčil. Macaulay byl jedním ze svědků v případu, kdy byl Michael Jackson obviněn ze sexuálního obtěžování dětí. K případu se vyjádřil jako ke směšnému. V některých scénách filmu Sám doma byl nahrazen 30letým dublérem. Byl zvažován pro roli Jacka ve filmu Titanic a pro roli Dextera Morgana v seriálu Dexter.
Jeho první filmový polibek je k vidění v romantické komedii Moje první láska. Vystupování s kapelou, účinkování v seriálech, ale hlavně úspěšná dětská kariéra. To jsou důvody, proč má Culkin na svém kontě v přepočtu zhruba 450 milionů korun. Jeho majetek čítá luxusní byt v New Yorku na Broadway v hodnotě 50 milionů korun. Byt momentálně využívá i jako ateliér, protože se dal na malování obrazů. Jeho vozový park tvoří jen jedno auto, a to tento Lexus. Culkin si velmi střeží své soukromí a tak na sociálních sítích vůbec neexistuje. Dnes jsme vám ukázali, že vyrovnat se s úspěchem není vždy úplně snadné. A koho byste v našem pořadu rádi viděli příště? John Whiskey Wiley, everybody.